Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Zdeněk Kettner. Pan poslanec Kettner má na starosti ve sněmovně školství, je to tak? Takže já vás vítám nejdřív a přeji dobrý večer. Dobrý podvečer a děkuji za pozvání. No ano, tak vzhledem k mým 25-letým zkušenostem ze školství, kdy jsem učil na základní škole, tak se to přímo nabízelo a já jsem zastánce, že člověk by měl dělat to, co skutečně umí, a ne to, co si myslí, že umí, nebo co vůbec neumí, takže tady byla jasná volba a když jsem šel do té sněmovny, tak jsem si řekl, jednoznačná podmínka byla, pokusím se zachránit naše školství. A daří se? Nedaří se. Jsem byl tak plný takového začátečnického elánu, jak samozřejmě, protože jsem z té praxe, tak vím, kde ta achillova pata, kde to drhne. Tak bohužel jsem zjistil, že když je člověk v opozici, navíc ve straně, která je nálepkovaná zleva zprava takovým neskutečným způsobem, tak ta šance je prakticky nulová. Ať řeknu sebelepší návrhy, vycházející z praxe, opírající se i o další kolegy z praxe, tak prostě už jenom to, že jsem z té strany, z které jsem, tak tam automaticky se pro ty mé návrhy zvedají ruce proti. A to mám i zákulisní informace, kdy skutečně někteří kolegové z pěti koaličních stran, taky kolegové, my jsou schopni v zákulisí říci, že samozřejmě se mnou souhlasí, no ale když dojde na lámání chleba, tak prostě stranická... Musí držet líny, takže zvedají to proti, jak na běžícím pásu. Takže v tomhle směru bohužel se nedaří. No. Pane poslanče, vy jako odborník, tak co říkáte na to, že se tady to školství systematicky ničí? Teďka tato pětikolka udělala reformu nějakého školského systému a já už jsem si přečet v tisku, já nejsem odborník při školství. A tak i když jsem chodil strašně dlouho do školy, ale nejsem odborník. Tak se ty odborná veřejnost jakoby čílí, protože říkají, že jsou tam důležité věci osekávány a že ta jejich reforma v podstatě je jenom implementace ideologie a různých frází a klišé do toho systému. No, tak ono to má několik rovin. Za prvé s váma souhlasím, úplně nesouhlasím s tím názvem reforma. Když něco reformujeme, tak by to mělo být ku prospěchu věci. To já tak říkali oni? No, to říkají už dlouhodobě. No. Říkám, těch 25 let, co jsem v tom školství působil, tak já jsem snad nezažil reformu, která by byla ku prospěchu věci. Za další, většinou o tom rozhodují úředníci, kteří o tom nemají ani páru a neuvědomují si, že v tom to školství je specifické. My musíme vycházet z toho, kolik trvá která školní docházka. Jestliže chceme, máme třeba problémy s přijímacím řízením na střední školy, udělám nějakou změnu v té základní škole, tak já si musím 9 let počkat, až vyjde první dítě, které tím pozměněným systémem prošlo, a pak se ukáží výsledky, jak to bude s těmi přijímačkami. Pak to má nějaký relevantní smysl. Ano. Jenže u nás se ty reformy dělají prostě, změní se úředník, změní se vláda, takže udělá se jedna reforma, neuplyne rok, dva, není sebe menší šance, aby jsme zjistili, to se mi taky líbí, vždycky řeknu, ono se to neosvědčilo, musíme to změnit. Ale nikdy mi nejsou schopni říct, a na základě čeho poznávají, že se to neosvědčilo? Protože ty děti ještě nedorostly do toho, aby jsme si jako by mohli otestovat. A co se týká těch jejich reform, takzvaných reform, já si myslím, že já se teď omlouvám za ten výraz, mi to přijde jako cílená debilizace národa. Ve stylu, že skutečně čím méně vzdělaný národ bude, tím lépe se s ním bude manipulovat, tím lépe se bude ovlivňovat. Takže já skutečně už si myslím, že to je snad cíleně, protože jinak by to vůbec nedávalo smysl. A co se tady týká té ideologie, no tak tam obzvlášť teď poslední dobou, to už jsem měl i o tom interpelaci na pana ministra Beka, tak
Oni se tím nějak ani už vůbec netají, že není důležité to vzdělání jako takové, ale aby byly ty děti sformované podle těch nových světových jejich názorů. Mm-hmm. Jestli možná to jste zaznamenal, právě jak se upravují ty rámcové vzdělávací programy, sám jste řekl, že prostě některé ty důležité věci, já jsem učitel fyziky, a bylo řečeno, že se prostě přestane vyučovat Newtonovy pohybové zákony, ale mechanika tam zůstane. Což je absolutní nesmysl, protože mechanika je postavená na Newtonových fyzikálních zákonech. A když jsem jako si zjišťoval jakoby zdůvodnění, proč tam nejsou ty Newtonovy pohybové zákony, tak vysvětlení bylo, že je to pro děti příliš obtížné. Tak tu větu mohl pustit z úst skutečně jenom úředník, který nemá vůbec žádné pedagogické vzdělání. Protože každý profesionální pedagog ví, když tomu svému předmětu rozumí, zná ty výukové postupy, tak ty Newtonovy zákony se dají přizpůsobit věku a intelektuální úrovni každého jednotlivého dítěte. Já jsem schopný jít do mateřské školky a pomocí padajícího jablka nějakým způsobem zabrousit si do Newtonových zákonů v mateřské školce. Zrovna tak na prvním stupni, na druhém stupni, pak přejdu na střední a na vysokou. Pořád to jsou Newtonovy zákony, ale do toho, jak to podat rozumové úrovni těch dětí, ale vypouštět to. A ta ideologie, to bylo teď právě, co jsem měl interpelovat pana ministra, kdy bylo řečeno, že prostě dějepis se učí strašně špatně. Takže první, co je, i když pan ministr to obhajoval, že to nebude povinnost, jenom že ta možnost tady je, že se v dějepise přestane učit chronologicky. Což je první úplný nesmysl. Máme, něco se stalo, máte nějaké příčiny a máte nějaké následky. A logicky přeci já nebudu říkat o někom, jak slavně umřel, potom, kdy se narodil a na závěr řeknu, čím se vlastně proslavil. To prostě nedává vůbec žádný smysl. A obzvlášť u dětí, že jo, ty potřebují nějaký řád, nějakou posloupnost. Oni to tam prezentují tak, že důležité spíš bude, že ty děti budou spolu diskutovat a debatovat o socioekonomické úrovni tehdejší doby a morálních postojích hlavních aktérů, ale mluví o základní škole. To jsem se skoro smíchy potrhal, jsem říkal, takhle to, co říkáte, to už se učí na gymnáziích a podobně. Proč? Protože zase ty děti mají určitý intelekt a zvládají to. Ale z té základní školy mají i nějaké ty vědomosti, na kterých mohou stavět. Jak probohat tím dětem způsobem mají diskutovat děti na základní škole. Za prvé nemají žádné ty vědomosti. A za další, na té základní škole je to všeho chuť. To jsou děti, které nějaká holčina, která bude budoucí kadeřnice nebo něco, tam prostě skutečně zaujmou 3-4 děti, když budu hodně optimistický, které potom půjdou na tu střední školu, ale ten zbytek se bude prostě nudit. Pro ně to bude nic neříkající doslova do písmene žvatlání. A poslední jako kapka byla, že oni do dějepisu v kapitole, kde se mluví o například o emancipaci žen, což je velice důležité téma, vzhledem k tomu, jaký byl postoj společnosti v určitých období. No jo, jenže oni na stejnou roveň vedle sebe k emancipaci žen dali LGBTQ+, a já nevím, což je jedna, jaký všechny písmenka komunity. Což je dějepisný nesmysl. V době emancipace, teď to je naprosto novodobý konstrukt, to je něco úplně novodobý pojem, který si někdo vymyslel, aby si mohl vytvořit nějakou zase neziskovku, aby mohl hájit za státní peníze nebo něčeho práva. Takže já jsem říkal, dobře, máme tady jinou sexuální orientaci. To je historická, ta tady byla, je a bude. Máme tady transsexualitu, to znamená člověk, který se vlastně narodil do špatného těla, to tady taky bylo. Ale aby LGBTQ plus 158 pohlaví, takže to už je ideologické vymývání mozku. A jen tak mimochodem, já jsem třeba i moc zvědavý, mám připravenou interpelaci na pana ministra, jak to budou dělat s výukou biologie. Protože v dějepise se tady budou učit, že existuje X pohlaví, ale v biologii se bude učit, že existují pohlaví dvě. A teď jsem moc zvědavý, takže i v té biologii teda překopeme to, začneme, že už neexistuje nějaké X chromozony XX a XY, že existuje možná dvojité VZ, prostě, a to mi zůstává rozum jako stát, si říkám, já si pamatuju jako malé dítě, když v tehdejší socialistické televizi přijel nějaký ze Sovětského svazu, tehdejší nějaký šéf kolchozu,
Evidentně to byl nějaký Deutsch Krav, který moc rozum nepobral a ty tam hlasně začal vykládat o tom, jak jsou oni v tom Sovětském svazu naprosto úžasní, že rozdojili i kozla. Jo. A bylo vidět, ten reportér jak úplně stuhnul, že kdyby se zasmál, tak by asi nedopadl úplně dobře, tak teď nevěděl, jak z toho vybruslit. A přišlo mi to strašně úplně neskutečně absurdní. Ale prostě to je slabý odvar proti tomu, co se děje v dnešní době. Já vám řeknu, jak to bude dopadat. Já jsem se nedávno dočetl, že některý profesor, nějaký profesor, jehož jméno si nepamatuju, na Jalské univerzitě prohlásil, že z biologického hlediska jsou pohlaví pouze dvě. Studenti udělali petici a ten profesor byl propuštěn, protože tvrdil, že z biologického vědeckého hlediska jsou pohlaví jenom dvě, všechno ostatní jsou biologické úchylky a odchylky. Zase nikoho neurážel. Nebude to takhle dopadat nakonec taky u nás? Já se bojím, že ano. Ty rádoby nejvíce řvoucí demokraté, obhájci demokracie a tak dál, to jsou prostě totalitáři jak vyšití. Protože mě bylo 16-17 let, když vyšla revoluce, takže já jsem si tu totalitu zažil na vlastní kůži, slyšel jsem, jak ty lidi tenkrát, ty vedoucí představitelé mluvili, jak se chovali a tak dál. A já tam prostě tu podobnost vidím. Prostě vládnoucí úloha strany a tak dále. A teď máte to úplně to stejné. To znamená, teď už to není vedoucí úloha strany, teď to bude vedoucí úloha nějaké nespochybnitelné ideologie a když se dovolíš spochybňovat, tak dostaneš prostě přes prsty. A to je vlastně něco, co už tady bylo. A já jsem si teda naivně asi domníval, byl jsem asi hodně naivní, jsem si myslel, hurá, tohle to se nevrátí. A ono se to vrátilo možná ještě v horší podobě. Já, co říkáte na to, to někde vyčetla Soňa, že prý se má podle těch nových osnov v první třídě učit děti počítat jenom do 10, ve druhé třídě do 20 a teprve ve třetí třídě do 100. Já si pamatuju, že jsme se v první třídě učili počítat do 100. No. A to bylo, prosím pěkně, v roce 1954 nebo 5. Ono to souvisí, přišlo to k nám z západních států, přes Ameriku, přes ty západní státy, kde my z dětí děláme takové jakoby polobohy, kteří můžou prakticky všechno, nesmí se jim nic zakázat, aby se nějakým způsobem nepokřivili, aby se nestresovali, ale přitom tím vytváříme takzvané sněhové vločky, ano. Kdy oni se hroutí z úplných maličkostí. Kravin, abych to řekl. Ano. Vemte si, že na škole se děti mají učit nějaký řád. Mají se učit nějakým povinnostem. Je to vlastně příprava na dospělý život. Všechno, co se děje teď ve školství, je to, jako kdybyste sednul do vlaku, přehodil výhybku a najednou se vydal opačným směrem, než jedou všichni ostatní. Protože ty děti jednou přijdou do dospělého života. Dospělý život je bez stresu, bez nějakých konfliktů, bez řešení problémů. Naopak, dospělácký život je jeden velký problém. To je, člověk se pere s tím životem. No ale ta škola ty děti na tohle to vůbec nepřipraví. A základní škola by měla připravit ty základní problémy. Vemte si, mluví se o tom, že se úplně zruší domácí úkoly. Ano. Jaký je rozdíl mezi domácím úkolem a toho, když já budu zaměstnanec v nějaké firmě a šéf mi v pondělí řekne, do čtvrtka musí být tohleto a tohleto hotovo. Tečka. Už pustí to z hlavy. No a domácí úkol, pan učitelka řekne v pondělí, do čtvrtka mi udělejte tohleto, támhleto. Je to prostě příprava na nějakou tu povinnost. Ano, ano, a tak ano. To zrušíme. Takže co? Takže on, když potom tohleto dítě takhle má pocit, že nemusí řešit dělat žádné povinnosti, tak přijde do té firmy, pan šéf řekne ve čtvrtek, tak co, kde to máš? No mě se do toho úplně nechtělo a nepovažoval jsem to za úplně podstatný, no tak jaká byla reakce? No tak tamhle jsou dveře a půjdeš. No a pak budou skákat z mostu. Já si říkám, ty domácí úkoly, nějaké ty povinnosti, to jsou malé problémy,
které jsou schopné ty děti zvládnout, protože jsou to malinkaté problémy a jsou postupně otužovány a připravovány. Větší stupeň, trošičku větší problémy, ale jsou nějakým způsobem připravené. Když se kouknete vzdělávací strategie 2030+ a podobně, tak tam základní mantra je well-being, přeložím to, aby děti byly prostě šťastné, spokojené. Ano, don't worry, be happy. Takže na to já vždycky říkám, no tak jestli chcete, aby všechny děti byly opravdu šťastné, tak to školství zrušte úplně. A všechny děti budou neskonale šťastné, teda až na pár výjimek těch, které se učí sami a tak dále. Takže a já si říkám, to je opravdu to nejpodstatnější, aby se děti cítily jako víte, šťastné. Pane Kettnere, není to tak. Já jsem teda aspoň se naučil už od první třídy a vůbec ve škole k zodpovědnosti. Protože jsem věděl, že když nebudu zodpovědný, nebudu to učivo umět, takže přijde trest ve formě špatné známky a protože jsem měl velmi vzdělaného a velmi přísného otce, tak to bylo pro mě nepříjemné. Tudíž ta zodpovědnost se učila v té škole tím, že jsem musel tedy tu látku znát, že jo. Ty děti tím, že ta zodpovědnost se neučí, tak je de facto nepřipravují na život a stane se potom to, co se stalo v té střední škole, když jim tam ukázala nějaká psycholožka jak nějaký obrázky, jaký mají být sociální vztahy, tak tam asi 10 nebo 12 holek, já nevím, 14-15 let bezli do nemocnice s psychickým broucením. No to je výsledek tohle. No, je, ale já si myslím, že to školství a ty učitelé jsou k tomu tlačeni tou skupinou obyvatel, v jejich zájmu by bylo, aby to bylo přesně naopak, a to jsou rodiče. Protože v zájmu rodičů by mělo být, aby ty děti byly na ten život připraveny co nejlépe. Ale spousta rodičů má prostě pocit, že to těm dětem musí vykřičet, vybojovat prakticky jakoby za ně. Dříve, ono to je trošičku jako klišé, slyším to velice často od kolegů učitelů nebo i od starších ročníků, taky už nejsem úplně nejmladší. A když ta starší generace dostala špatnou známku, tak samozřejmě dostali doma világoš, protože se špatně učili a koukej se učit, koukej si to jakoby napravit. Flákáš to, mi říkal táta. Přesně, flákáš to. Jo? A tak kdo jiný než rodiče by měl vidět, jaké jsou schopnosti jeho dítěte, na co to dítě má nebo nemá. Dneska to velice často funguje tak, že dítě prostě dostane špatnou známku a ten rodič okamžitě naběhne do školy a vynik jsem já jako učitel. A se mi to stalo, že prostě klučina mě dost prostě propadal. Ale to byl klučina, který absolutně doma nemusel nic, prostě byl na to zvyklý, že to rodiče vykřičili. Na hodinách koukal z okna, na veškeré moje dotazy, i na to něco jsem řekl, jenom se zeptal jsem se toho dítěte hnedka v zápětí, co jsem teď jakoby řekl. Výsledkem bylo jako, nevím, pokrčení ramen. Když jsem ho zkoušel, nevím, jenom takové úšklepky. Odezdal prázdný papír 10 minutovku, jako, a byla to moje vina. Jak mám dítě donutit mě poslouchat. Ano, je určité procento dětí přirozeně inteligentních, zvídavých. Jsem tak 1-2% dětí, když to řeknu tak, že to učitele prakticky ani nepotřebují. Ten učitel je jenom takový navigátor, který jim ukáže a to dítě si myslím, že by mu to trvalo déle na spoustu věcí, to dítě si přijde samo. Ale v drtivé většině, drtivá většina dětí má úplně, nebyl jsem jiný, když jsem byl dítě. Nebyl jsem z kantorské rodiny, já jsem byl první učitel jako v rodině, takže já jsem měl úplně jiné zájmy, jak s klukama jezdit na kole, jak si hrát prostě na vojáky. No a měl jsem tu maminku, která když viděla, že se valím ven, tak a kam pak jdeš a máš domácí úkoly? Já si, no kde pak, dokud si neuděláš úkoly, nikam nejdeš a tak dál. A tenhle ten, jako když to řeknu, dohled těch rodičů mi tam jako si myslím, že schází. A pak ten druhý extrém právě, že se snaží to vykřičit a vybojovat za ty děti a tu příčinu hledají všude jinde než v těch svých dětí. Právě to je takové to zboštění těch dětí. Ano. Přesně naopak, jak to bylo za mých mladých let.
tam ty rodiče, aspoň u nás doma to tak bylo, tak ti rodiče nikdy nehledali chybu u kantorů, i když tam mnohdy byli. Ale hledali tu chybu u těch dětí. Jo? No, já jsem měl teda štěstí, protože já jsem byl zvídavý dítě. Já jsem byl strašně zvědavý a zvídavý. Takže já jsem s tím něco získat navíc, nějaké ty informace neměl problém. Ale co říkáte, pane poslanče, na to, že Piráti prosazují návrh, že by se mělo přestat na středních školách dělat výběrové řízení, vzít každého, kdo se přihlásí, neznámkovat ho a maturitu mu napsat jenom za to, že absolvoval 4 roky. Tak to už je... To říkají Piráti. Ano, ano. Oni jsou to takový zakuklení tvrdí komunisté, ty Piráti, protože tohle to je vyloženě takový ten komunismus, všichni dostanou všechno za nic, jako prostě tak, jako to opravdu, to je něco naprosto, něco absurdního prostě, jo. Opravdu nerozumím těm jejich preferencím, tak rozumím, je určitá část populace, že jo, legalizace marihuány a podobně, jim to asi jako stačí. No, mladí neziskovkáři. Ano, ano, těm to stačí ke štěstí, no. Že jo, trošičku zahulíme, uvidíme, jo, ale jinak ty jejich nápady jsou plně katastrofální. Jen tak mimochodem, já jako ty zkušenosti s Pirátama mám opravdu velice, velice úžasné. Byl jsem v nějak, možná jste zaznamenal, teď nevím, který z těch europoslanců od Pirátů, který prohlásil, že vlastně nepotřebujeme stavět jaderné bloky, že nepotřebujeme být soběstační v energetice, že si prostě elektřinu koupíme ze zahraničí. Myslím, že to byl Pixa. Myslím si, že to byl on. A to jsou tak naivní, absolutně neodborné představy. Ale já mám prostě pocit, že tyhle ty Piráti, tyhle ty mladší, že to už právě je výsledek toho školství. Ano, to je ano. Obrovské. S čím děti v současné době nemají vůbec žádné problémy, je sebevědomí. Ano. To nám, té naší generaci, asi možná chybilo. My jsme naopak byli zase, až si myslím, až moc utáplí, moc jakoby ořezávaní a tak dále. Tyhle ty děti rostou jako z vody, takže sebevědomí obrovské. Ale není tam nic pod tím, není to ničím podepřené, žádné vědomosti, bez znalosti, bez podstaty. Ano. A já vím, že jsem byl i, jsme měli nějakou diskuzi na téma školství, ale v Praze, já jsem to zavedl jako celorepublikově a zavedli jsme diskuzi na téma Green Deal a já jako učitel fyziky jsem vysvětlil, proč je to... A jsme u dalšího tématu, Green Deal. Jo, tak oslý můstek se vám nahrál. Ano, nahrál. A já jsem tam vysvětloval, máme základní fyzikální zákony, zákon zachování energie, Ohmův zákon, všechno, co má něco společného s tou energií jako takovou elektrickou. A byl tam od Pirátů, on byl to nějaký inženýr, holedbal se, že to je člen managementu nějaké nadnárodní korporace. V životě jsem ho neviděl, byl ve věku, kdyby klidně už mohl být můj syn. A já jsem vysvětloval a řekl jsem, a teď vynechám úplně průmysl. Průmysl dáme úplně stranou, i kdybychom neměli, protože to je ta nejzásadnější část, a vezmu čistě jenom dopravu. Čistě jenom silniční dopravu. Autobusy, nákladní auta, osobní. Ty auta a veškerá ta doprava se hýbe díky pohybové energii. A tu získáme tak, že to přeměníme. Protože my energii nemůžeme vyrobit, můžeme pouze přeměňovat. No a přeměníme to pomocí tepla spalováním fosilních paliv. A máme určité množství energie, které přesně se dá spočítat, určitý balík energie, díky čemu se veškerá ta doprava hýbe. Jakmile řekneme, už nebudeme používat fosilní paliva, přejdeme kompletně na elektriku, vůbec, ani o píť, ani o setinku procenta se nezmenší ten balík té potřebné pohybové energie. Akorát, že už to nebude z fosilních paliv, ale bude to ta elektrická energie. A když si vypočítáme, kolik energie to je, kde tu energii pro Boha vezmeme, tak aby jsme to 100% pokryli. A Ohmův zákon, napětí, proud, odpor, tyhle ty tři veličiny vzájemné souvislosti. Kdy lidi začnou nabíjet? Večer. Na sídlištích. Máme soustavu, že jo, máme ty rozvody, kde máme tu kabeláž, máme ty vodiče v určitém průřezu. Já, aby prostě, a to souvisí s tím odporem,
A teď tam je tak obrovský proud, když všichni začnou nabíjet, že já budu muset znásobit průřez toho vodiče. Nedokážu přesně teď z hlavy vzít, kolikrát by se to jako by muselo, ale to je nepředstavitelné množství mědi, neskutečné množství financí. Kde na to pro Boha vezmeme? No času. No a já jsem to takhle vysvětloval, to, co pochopili i moji žáci na základní škole, na druhém stupni základní škole, a pochopili to. Tak tady ten inženýr od Pirátů, šéf na národní kaparace, když já jsem to říkal, tak jediné, co udělal, že vykřikl během, pro mě něco nepřistalo, někomu skákal do řeči: plácáte debility. Tak to mě trošku zarazilo, tak jsem si jako říkal, no tak jako já bych mohl být ve věku jeho tatínka, ale v životě by mě nenapadlo takhle na veřejnosti takhle osočit a urážet a to. Tak jsem si říkal, tak dobře, tak vy jste takový novátor, tak mi řekněte, který z těch fyzikálních zákonů, který jsem tady citoval, je podle vás tak debilní, že by se v celém vesmíru měl zrušit? Jeho odpověď bylo mávnutí ruky a pch. Samozřejmě, to oni nic jiného totiž neumí, jo? Když jsme u toho Green Dealu. Pane Kettnere, vemte si jenom, když se demonstrovala Greta a podobné zjevy, abych to tak řekl, za zrušení jaderných elektráren, tak se toho jednoho, té jedné dívčiny ptali, no když zrušíme všechny jaderné elektrárny, které dneska vyrábějí asi 53% energie elektrické v Evropě, vzhledem k Francii, která jich má přes 20, kde tu energii vememe? No kde bychom ji vzali, přece ze zásuvky. No. A takhle oni uvažují, takhle jsou oni zbeblí. A to jsme zase se vracíme zase, k tomu, to, tomu školství, jo? Tak, protože co si budeme povídat, matematika, fyzika jsou exaktní vědy. Ty se, jak se říká lidově, neokecají. Tam buď to vím, nebo nevím. Umím, neumím. Kdežto obrovským způsobem se rozšiřují ty takzvané humanitní obory, kde vlastně je to takové filozofování, ale na naprosto primitivní úrovni, že vlastně obhajuju neobhajitelné a vlastně jenom mluvím a takzvaně okecám všechno. Já vám řeknu příklad. Já jsem se jednou úplně náhodně na nějakém setkání, na nějaký akci bavil s mladým člověkem, který o sobě tvrdil, že je absolvent filozofické fakulty, a já jsem říkal, jestli by mi teda mohl říci, jaký je rozdíl mezi Hegelem a Kantem. Velikej. Ale že Kant vycházel z Hegelova učení a o čem to tam bylo, to nevěděli. Jo, takže mi řekněte, co se tam učej. Blbosti. Je to strašně, je to takový povrchní všechno. Jo, nejde se do hloubky, nejde se do podstaty věci. Je to všechno letem světem. A my to asi úplně té mladší generaci nemůžeme úplně jakoby zazlívat. My jsme to zaseli, jak se říká jako lidově. Já jsem bojoval proti inkluzi jako blef. Inkluze, to je ještě jiná věc. To se mi, jak se lidově říká, otvírá kudla v kapse, když slyším slovo inkluze. Ale tam jde o to, jakým způsobem přijímají ty informace ta mladá generace, jakým způsobem žije. My s kamarádama jdeme na pivko do hospody, to pivko je až druhořadý, důležitý je, že jsme tam ta skupinka, že si prostě povídáme, vyměníme si ty informace, diskutujeme, ale debatujeme. Ale vidíme se z očí do ano. očí. Pak vám tam přijdou dva páry, něco přes 20, všichni mobilní telefon v ruce, odloží ho jenom na vteřinu, aby si vybral jídlo nebo pití a zase koukají do mobilních telefonů. To si člověk říká, oni si snad posílají zprávy u toho stolu. Ano, u toho stolu. Jsem říkal, no to kdyby zůstali doma a šáli si do ledničky, tak by to vyšlo podstatně levněji, než to jídlo a pití a to v té hospodě. To jsme se ženou zažili. My málo kdy jezdíme do Prahy metrem. Já vůbec do Prahy nerad. A tam jsme seděli v tom metru a teď si představte, že proti nám seděli na těch hlavicích asi 5-6 těch takových holek mezi 13, 14, 15 lety. A oni si posílali SMSky, protože pak ta jedna se takhle otevřeně říká, ty vole, co mi to píšeš za kraviny.
A seděl vedle ní, rozumíte? No já jsem nestačil zíra. Ano, je to pravda, oni si píšou navzájem, jsem hezky, když sedí vedle sebe. A druhá věc, a bohužel se to prosazuje v tom školství, věc umělá inteligence a podobně, kdy základ vzdělání by mělo být, že u toho človíčka postavíme kotel, parní stroj, a ty informace, takové to uhlí, ten kvalitní koks, který do toho kotle dáváme a díky tomu se nám to rozjede a všechno krásně funguje. Ty děti vůbec už odmítají jako se přemýšlet nad fungováním parního stroje a oni mají neomezený přístup k tomu uhlí, k tomu kvalitnímu uhlí, které prostě zavalí. Jednoduše je zavalí prostě, bez ladu a skladu, protože ty děti nevědí, co s tím mají udělat. Nevědí, že mají otevřít ty dvířka u toho parního kotle. Že existuje mají něco jako lopata. Ano, že existuje lopata, že musím si hlídat tlak v tom kotli a tak dále, aby to všechno fungovalo. Oni prostě berou to vzdělávání, to učení se je postavení nějakého toho základu a ty informace potom spadnou na úrodnou půdu. Teď se bere, že to samotné přijímání informací je učení. Ale není tomu tak. Je to prostě chaos, je to bez ladu a skladu to přijímání, to pasivní informací. A proto já třeba tekonc jsem zaslechl, jak jsou všichni nadšení z té umělé inteligence, všichni tady ne. A já říkám, to bude ale znamenat konec vzdělání jako takového. Jestliže to my povolíme a budeme už na těch základních školách to nějakým způsobem prosazovat tak. Vemte si teď, máme Google vyhledávač. Ty děti se odmítaly učit z paměti, protože mám přeci ten Google. Přesně, memorování je špatně. Tak, a co teď, když přijde umělá inteligence? Tak už se nebudou ani učit. No. Už ani jako nebudou dělat vůbec nic, že to za ně udělá mě inteligence. Ano. Já neříkám, pokrok, jak se říká, nezastaví. V dobrých rukou ta umělá inteligence, to je jak se zbraní prostě. Ta umělá inteligence skutečně tomu lidstvu může jakoby prospět, ale pokud ji budeme bez kontroly, bez rozvahy, bez myšlenkovitě takhle jakoby přijímat, tak to bude ten takzvaný špatný pán. Pane poslanče, já se tady usmívám, protože jsem si při vaší řeči vzpomněl na Karla Čapka a jeho RUR. Ano. Protože takhle to bude končit. Bohužel. Umělá inteligence bude likvidovat lidi. Oni ne, že by je fyzicky likvidovala. Oni se budou likvidovat navzájem, protože to ta umělá inteligence nařídí. Ale další téma. Co říkáte na to, že jsme měli ministryni pro vědu a rozvoj, která měla na úřadu vlády dvě místnosti. Měla tam dvě sekretářky a asi 10 nebo 12 týmů lidí. Takže naprosto zbytečné ministerstvo, ministerský plat. A paní Langšádlová je, já ji považuji za jednu z nejmoudřejších lidí, který tady máme v politice. Snad jí přeskočí jenom paní Černochová, Pekarová, Richterová. A teďka v poslední době se velmi snaží paní Nerudová. Protože když paní Langšádlová vypustila předvolební poslední kampaní, že by mělo na to bombardovat Rusko atomovými bombami, že ona by k ním sáhla preventivní údery, tak jsem si říkal, teda paní, to je jak vyšitá pro ministerstvo vědy a vývoje. Ale co říkáte na to, že ji paní Pekarová odvolala, protože byla neviditelná, asi málo lajků získávala a tu aféru s tím tulajou. To je taková tragikomedie celé pětikoalice, když to člověk jako sleduje, jak to říká můj ctěný kolega Jarda Foldina, říká, to víš, málo lístečků, hodně šnečků. Takže samozřejmě logicky pětikoalice je natolik rozvětvená, že aby se pro všechny šnečky našly lístečky, tak se museli nový lístečky vysázet, což jsou ty naprosto nový a zbytný ministerstva. Tak je celkem logický, když je to vlastně jenom umělá, jako řeknu, funkce, jenom kvůli penězům, kdy tam není prostě to zázemí těch profesionálních úředníků, kteří tomu skutečně rozumí, protože ty zůstali na ministerstvu školství, kam ta věda spadala.
tak logicky nemůžeme očekávat žádné kvalitní změny. Co se týká té personální politiky, já zastávám názor, takový to drž se ševče svého kopita. To znamená, ono se říká, že ten ministerský post je jenom jakási manažerská funkce, která umí pracovat s lidskými zdroji. Já si to úplně nemyslím. Já si myslím, že i ten ministr by měl mít minimálně základní povědomí, jak ten jeho rezort funguje, aby ho mohl skutečně dobře řídit. Aby ho zkrátka nevokecal každý úředník, přesně, protože tak, o tom neví nic. Přesně tak. Hmm. To znamená, že když jsem jako viděl to obsazení, tak jsem si říkal jako pro boha, co musím paní Langšádlovou teda jako ocenit, jak jsem jako zjistil od kolegů, tak samozřejmě v parlamentu fungují výbory, jako ten expertní odborný orgán poslanecké sněmovny, a někteří ministři se ani nenamáhají na ty výbory chodit, a to i když se obhajuje jejich zákon, poslají tam svoje náměstky a podobně. Tak v tomto směru musím paní Langšádlovou pochválit, že ona skutečně poctivě docházela. To znamená, že když od ní přišel nějaký ten návrh toho zákona, tak ona skutečně přišla. Jo, aspoň poctila nás tou svojí osobní přítomností, tak to jí jako budíš ke cti, že se snažila tu svoji roli nějakým způsobem jako naplnit, ale že by to bylo úplně ku prospěchu vědy a výzkumu, já si myslím, že tam by měl být někdo, kdo skutečně je to jeho celoživotní náplň a ví, co ten obor potřebuje. No a panem Tulajou to bylo tak, že se zjistilo, že on si platil ty predátorské časopisy, to znamená, proč to byly predátorské, protože ty vědci, kteří by neuspěli v těch renomovaných časopisech, tak si zaplatili a oni tam neskoumali, jestli to je blbost nebo není blbost, oni tam otiskli. A tvářili se jako renomovaný vědecký časopis. No a to si člověk říká, když vidí, jak klesá ta úroveň toho jako školství, toho regionálního, jo, střední školy a tak dál. A když vidí tohleto, tak s hruzou zjišťuje, proboha, kam se dostává i to akademické prostředí. Paní Nerudová, hruza. Paní Nerudová tam v takto predátorských časopisech. Myslíte Mladou a Pohlednou? Mladou a Pohlednou, ano. Ano. Nesmí zapomenout a Moudrou, ještě navíc. Tak tam publikovala asi 8 let. Nebo já nevím kolik let, ale hodně let, asi hodně článků. A přitom je to naše kandidátka do evropského, na evropskou komisařku dokonce ji chtějí nominovat, jo? Já mám trošičku pocit, že i v tom akademickém prostředí na těch vysokých školách už tam nejde ani tak o odbornost, ale že už takové to politikaření, ano, jo, ano, to kamaráčov a ty něco a já pro tebe, tak bohužel se obávám, že to rozhodně nechci paušalizovat. Nechci říkat, že prostě takhle to je na všech fakultách, na všech vysokých školách, prostě po celé České republice. To bych stoprocentně někomu křivdil, protože se vsadím, že určitě jsou fakulty a vysoké školy, kde skutečně to funguje po té odborné stránce, ale jak je vidět, tak někde už se skutečně politikaří a dostanou se do vedení lidé, kteří se tam stalo jenom díky tomu politikaření, ale kdyby to šlo jenom po té odborné stránce, tak by se tam nikdy nemohli dostat. No, já jsem si dokonce přečet nějaké odborníky, kteří říkají, že ten pan Tulaja by dneska, když už je takhle se, takže by nikdy nemohl získat docenturu. No, mně stačilo jenom takové ty až dětinské výmluvy. Prostě když mám někoho z akademického prostředí, tak beru, že to je takzvaně bedna. Ano, to znamená argumentačně, jako znalostně a to. A já když začalo se to pod ním jakoby kývat, když ty novináři zjistili to, co zjistili, tak někdy ty jeho výmluvy. Já jsem měl pocit, že jsem zase na základní škole. A jako když se někdy děti vymlouvali, proč měli ten domácí úkol, protože mu ho sežral sešit pés a podobně a tak. A ukradl ho bezdomovec a ukradl mu sešity a podobně. Tak ty výmluvy toho potenciálního ministra pro vědu a výzkum byly podobné úrovně. A to se člověk už může jenom tak pousmát. Bohužel je to takové smutné pousmání. Půjdeme na další téma, který je politický, to znamená, že to se týče celé SPD. Co říkáte na to, že zatímco
ano, v preferencích, aspoň podle těch, co tady furt dělají, a já, abych se přiznal, tak já to beru velice s rezervou, ty výsledky těch preferencí, tak že to vede 32-33%, to je celkem jasný. Má neskonale hodně v důchodců, je 3,5 milionu a ty volejí všichni Babiše, protože jim přidal nejvíc peněz. A tenhle ta vláda jim polovičku ukradla. Ale vysvětlete mi, co si myslet o tom, že za vedení vlády Petra Fialy, vlády proukrajinské a spíše ukrajinské než české, kde se bere 15% pro ODS? Já tomu nerozumím. Já osobně si myslím, že co se týká těch průzkumů, tak je to takové, věřím, průzkumům, které jsem si sám zaplatil. To znamená, že ty průzkumy jsou nějakým způsobem ohýbány. Máte různé ty agentury, které to provádějí. Jsou agentury, kdy prakticky byste si mohli udělat ceník, nakolik vás vyjde 1%. Pak jsou samozřejmě agentury, které jsou nějakým způsobem provázané s tou vládnoucí garniturou, tak to vždycky tak nenápadně jakoby přihnou, tak jak je jako prostě potřeba. Takže, protože pokud by tyhle ty průzkumy byly skutečné, tak už nevím, co by se muselo stát, aby se těm lidem rozsvítilo. Protože když se podíváte, ta pětikoalice, 2 roky před volbama prohlašovali, jak jsou připraveni převzít vládu, jak mají odborníky, pak je tam paní Langšádlová, ano, jak mají ty odborníky a jak tu republiku prostě zachránějí před tím zlým Babišem a před SPD a před extrémistama, populistama a nevím, všechny ty nálepky, jak se tak oblíbeně říká. No, dostali se k té vládě a celá ta republika jde prostě dolů. A když potom ve sněmovně posloucháte jejich odpovědi a reakce, víš, jak ty děti, tam nejsou žádné argumenty, nic, to je prostě jenom ty výmluvy. Protože převzali tu republiku ve špatném stavu, protože tamhle to, protože Babiš, protože Putin, protože Babiš. Oni nic jiného neumějí. To je jenom anti něco. Oni nic nenabízejí. A když se kouknete na jejich volební sliby. Jste mi zase sebral příští otázku. Oni to prostě otočili o 180 stupňů. Oni dělají přesný pravý opak toho, co slíbili. A každej, kdo prostě používá mozek i na něco jiného, než aby mu drželi uši pohromadě, tak mu musí být přeci jasné, že všechny ty porušení slibů nemůžou svádět na Babiše, protože ten už 2 roky nevládne, to už je jejich zodpovědnost, a na Putina. Tam jsou prostě určité oblasti, které s tím vůbec nesouvisí. Souvisí jenom se schopností umět něco s tím udělat. A to je prostě, to je amatérismus, to je jenom aktivismus. Už jenom, víte, já jsem učil i společenské vědy, základy politologie, to znamená, jak funguje stát a podobně. A mám znalosti, co se týká mezinárodní diplomacie, odpovídající úrovně učitele základní školy. Ale nějakou povědomost mám. Já jsem nastoupil do sněmovny a od začátku paní Pekarová a podobně, Lipánek, myslím pana Lipavského, já mu jinak než Lipánek neřeknu, ty, co jsou schopni pustit z pusy, to s mezinárodní diplomacií nemá vůbec nic společného. To jsou opravdu takzvaně aktivističtí svazáčci, aby se objevili na nástěnce bez ohledu na následky svých výroků a svých činů. A já se obávám, že až tahle ta pětikoalice půjde, jak se lidově říká, od válu, to bude nepředstavitelný úkol dát tu mezinárodní diplomaci zase dohromady. No, bude to velmi těžké, ano, souhlasím s vámi. No, vy jste říkal o tom, oni vřvali, já si pamatuju, jak paní Pekarová a Richterová řvali, každá na jiné ministerstvo, jak by to dělali dobře, jak by to dělali líp a já nevím odborně a tohleto. Pak přišlo ve volbách, lidi naskákali, většina lidí naskákala na antibabiše, protože nechtěli Babiše, jo, tak to bylo jedině. Stejně jako teďka je antibabiš, oni to opakujou, protože si myslí, že
nevědí, mají pocit, že jednou se to osvědčilo, tak mají pocit, že po druhý. No. Nevědí, že dvakrát opakovaný vtip přestává být vtipem, to, že jo? Ale paní Pekarová a Richtrová couvli a radši se uklidili do stejně placených míst, jako jsou ministerská místa, ale nemají žádnou zodpovědnost na předsedkyni a místopředsedkyni sněmovny. A tam škoděj, kudy choděj. No, to jste to řekl hezky kulantně, ano. Jo, je to tak, prostě asi i tam je to obrovské sebevědomí, které ale ničím není podpořené, naštěstí aspoň trošičku špetka zdravého rozumu jim zůstala prostě proto, než šli do toho ministerského postu, aby nám to jakoby ukázali, protože by si asi uvědomili, jak by to asi dopadlo. Ale máte pravdu, že i co se týká té diplomaci, stoprocentně ten předseda té poslanecké sněmovny, teď paní předsedkyně, napáchá opravdu skutečně škody. Obrovské škody. Jo? Je to někdy radši, jak se říká, mlčetí zlato. Vemte si jenom, co si myslíte o tom? Jak paní Pekarová, předsedkyně sněmovny, tak pan Vystrčil, předseda Senátu, byli na Tajvanu. Ten, co dokonce Vystrčil říkal, parafrázoval Johna Fitzgeralda Kennedyho, ich bin Berliner, tak on to řekl tajvansky, já jsem Tajvanec, já tajvansky neumím. A byl směšný samozřejmě. Pán Vystrčil taky neumí. Prosím? Pán Vystrčil to prostě taky neumí. No. Nakonec paní Pekarová tam potom byla taky výbornou a všechno, že jim tam lezla do zadku. A co udělal Tajvan? No nepostavil fabriku na ty elektronické, na ty čipy u nás, ale postavili u Drážďan. No tam je u nich naprosto úžasný, u té pětikoalice, jak oni jsou schopní podat to takovým způsobem, že jejich fatální selhání to je. Je vlastně obrovský úspěch. A naprosto skvělý počin. Protože že potom bylo takové to, ale teď tam ty Češi do těch Drážďan mohou jezdit přes hranice. Ano, podobně, takové to, zase takové to s prominutím okecávání. Ano. Já, když oni nastoupili, jakože přišla ta nová politická kultura, ale ve své podstatě vis tekons pan ten potenciální kandidát na ministra pro vědu a výzkum, kdy Ondřej... vlastně... On tak proběhnul tak rychle, že jsem si ho ani nestačil zapamatovat. Tulaj, ale teďka mají už asi nějakého dalšího. No, ale každopádně vemte si, že jak bude skvělý, úžasný. Pak paní Pekarová řekne, že to je jenom nějaká jenom malichernost, ano, že to vlastně drobnost, ano, jenom, že ano. Se dělá z toho zbytečná jakoby věda. A když to všechno jakoby prasklo, tak to vlastně jakoby podá, jak byl vlastně úžasný, že sám dobrovolně odstoupil, když se to všechno jakoby provalilo a že to je ta nová politická kultura. To jsme viděli na panu Ferim. Ano. Takže ve své podstatě já mám prostě pocit, že samozřejmě, když někdo někoho zavraždí, je to prostě vražda, je to špatný. A ta jejich politická kultura v jejich podání vypadá tak, že oni zavraždí, ale je to naprosto v pořádku, protože oni se s tomu slušně doznali, přiznali vinu a tím pádem vlastně ukázali, jak se to má dělat správně. Ano, jak jsou dobří. Jak jsou dobří a skvělí. Řekněte mi, pane Kettere, tato vláda každým dnem se u moci škodí. Naše republika už má státní dluh přes 3 biliony 221 miliard. Nepočítá se do toho vnitřní dluh, to znamená zadlužení krajů, obcí, měst a lidí. Tam je to mnohem větší. Jak může tato vláda, to je otázka, může vůbec dovládnout do toho konce volebního mandátu? Oni dovládnou. Protože samozřejmě, já si myslím, že jak jsou ty volební průzkumy, tak oni si dělají určitě svoje vlastní. Vemte si, že vlastně současné vládě věří, fakt bezmezně věří pouze 2% obyvatel. Jo. Čili jim musí být jasno, že po těch příštích volbách už nebudou těch lístečků. Ano. Proto si myslím, že i tak prosazují tu korespondenční volbu, protože tlumoucí se i z té blachytá. A
oni se dobrovolně těch lístečků nevzdají. Proto vemte si dozimetr a podobně. To jsou neuvěřitelné kauzy, kdyby Jurečka padali... v prosinci. No, kdyby padali... Oni pořád se ohánějí právě tou politickou kulturou a podívejte se na tom západě, na tom východě, fuj, no. Na tom západě, teď tam by, co se týká za každou tu jednotlivou kauzu, tam by padla celá vláda, ano, když ano. Ne alespoň ten dotčený jakoby ministr. A oni to tady kupí a pan premiér Fiala, ten je mistr v kouzlení se slovíčky, on je mistr v tom říct si toho strašně moc, ale se v podstatě neříct nic. Vůbec nic. Jo? To je prostě, tam je prostě prázdno. Já, kdybych ho měl jako profesora na přednášky z nějakého předmětu, který byl důležitý k ukončení studia na vysoké škole, tak bych tu vysokou školu nedokončil, protože bych po 5 minutách usnul. Bych nevěděl, co tím chtěl básník říci. To znamená, vemte si, že jaké byly kauzy a oni to prach prostě jenom okecávají. Mažou ten med kolem pusy a skutečně z té vraždy udělají, jsou schopni z vraždy udělat záslužný čin, jenom tak, aby se vykreslili v barvách, takže tam je jasný, oni by museli se rozhodnout, že to rozpustí. A to neudělají. A to oni neudělají. Oni prostě to tam zuby nechty. Ale lidi si to nechají líbit. Co říkáte na to, že, a vůbec co říká SPD na to, že tahle vláda pětikolky chce dát nejvyšší státní vyznamenání Řád bílého lva šéfovi sudetoněmeckého landsmanšaftu Berndu Posseltovi a to za rozvoj česko-německých vztahů. Já samozřejmě mám k dispozici materiály, takže mě to do poslaneckého e-mailu přišlo ty návrhy, takže jsem si je projížděl, takže ještě než se to vůbec objevilo v novinách, tak já už jsem to viděl, tak já jsem tak říkajíc nevěřil vlastním očím. Stejně jako nevěřím vlastním očím, když jsem tam opět viděl mašíny jako, jo, to je prostě tragédie. Je to prostě totální katastrofa, něco to o té pětikoalici vypovídá. Jen tak mimochodem, já jsem minulý rok podával návrh na státní vyznamenání Rašínovi, našemu ano, prvnímu ministru financí, který byl zavražděný. Který byl zavražděn vlastně díky výkonu své funkce, ano, takže ano, vlastně ano. Položil život, když to řeknu, za ten stát. A on ještě žádné státní vyznamenání, žádné ocenění nedostal. A vlastně, když to řeknu, pořád se vzhlížíme v té Americe, že jo, zakladatelé, že jo, ty práci zakladatelé. A on je to vlastně spoluzakladatel z té první linie naší moderní československé státnosti, později teda na to navazující jako české. Kdo jiný by to vyznamenání měl dostat? A neprošlo to. A když tam vidím potom, že někdo navrhuje Posselta, no jestli tento vyznamenání dostane, tak jako to už můžeme navrhnout kde koho, to už můžeme navrhnout, mě nenapadá žádný příměr dostatečně šílenější ještě než ten Posselt. Jako. Koniáše. No, třeba. Ale víte, co mě rozčililo, pane poslanče? Že oni tvrdí, že Ben Posselt už dávno se vzdal náhrady za majetky v sudeckých oblastech, jak oni říkají. Sudety tomu říkali Němci, je to naše pohraničí, že jo? U nás jsme název Sudety vůbec neměli. Na to jsem, já se přiznám, protože já jsem z těch takzvaných Sudet, já jsem z Teplic, já jsem na to používání tohohle výrazu velice, velice alergický, já protože taky. To není žádný český výraz. To je vlastně německý výraz, kterým si chtěli opodstatnit, že to je území, které vlastně patří k tomu Německu a že oni jsou něco víc. Süddeutsch jako prostě, takže z tohohle pohledu já jsem na to velice alergický. A já tomu Posseltovi prostě nevěřím. Prostě ale v okamžiku, kdy prostě bude příhodnější situace, tak do toho znova půjdou. Ale jako teď on to řekl už někdy na tom svém jednom sjezdu, kdyby to člověk si to lidi přečetli v originále, protože toto popisoval Die Welt, kdyby uměli německy, ten, kdo umí, tak se to tam dá najít. On řekl, že jako sudetoněmecký Landsmannschaft nebudou požadovat zrušení Benešových dekretů, protože na to není v České republice vhodná nálada
ale doporučil všem majitelům bývalých nemovitostí v našem pohraničí, podle nich v Sudetech, aby jednotlivě vedli jednotlivé soudní pře. No, takže... Tak je to totéž, že jo? Zadní vrátka, ano. Ano. Je to totéž. A ten člověk má dostat vyznamenání. Já, jako pro mě je to něco nepředstavitelného. Doufám, že to skutečně neprojde. To, jako to už by pak opravdu skutečně už mohlo stát. No, ale to už možná i ty mašíni to dostanou. Oni mají 108, pane Kertene. No tak já doufám, že tam zachová se aspoň nějaká jakoby soudnost. Jo, že... Vy jste to sám slyšel, nebo sám se to říkal. Oni, vaši kolegové kantoři, vám říkají v zákulisí, máš pravdu, na to souhlasíme, ale to víš, my musíme hlasovat tak, abychom se dostali zase na kandidátku. No, asi tak nějak, no, ale tak... Je to příšerný, co se tady děje. No to každopádně, no. Poslední dotaz, že budeme přestávku. Co říkáte na chování současného ANO? Je to asi 2-3 měsíce, co Babiš na CNN Prima prohlásil, že nevylučuje povolební v příštím volebním tom koalici se SPD. Ale najednou zase paní Schillerová prohlásila, no s SPD nikdy. A já jsem si přečetl včera předpověď nějakých politologů a podle agentury Kantar by v případě skutečných výsledků, které by měly být, kde oni uváděli ten politolog 34% ANO a 15% SPD, tak by měli do spolu dohromady ústavní většinu. To ho nezajímá a on by chtěl jít do Holportu z ODS, co by mu řekli jeho voliči, kteří ho volali právě, protože nechtějí ODS. To by mě právě taky zajímalo, když byl vypuštěný takový tým prvotní balónek, vlastně to bylo, už přesně nevím, který to byl den, ale vlastně tři vrcholní představitelé ANO to shodně prohlásili, že z SPD ne, jeden den. Samozřejmě já je sleduji, takže jsem viděl i reakci těch jejich voličů, kdy ty jim to dali teda s pominutím pěkně sežrat. Ano, máte pravdu. Říká, takže vy tady na vás ODS a to na vás plive špínu, uráží vás, vy s nima tak bojujete na půdě poslanecké sněmovny a pak byste šli s nima? To snad, to si děláte srandu. To je to taková, jako, takže to je jenom jako komedie? Jo? Takže já to beru spíš jako takové marketingové vypouštění balonků, co pomůže, kde by se ještě dalo jako zabrat. Já si osobně myslím, politika, ta vrcholná politika je i hodně o velkém eku. Hmm. A když jako se chcete obětovat ve prospěch kolektivu, ve prospěch toho státu, tak je potřeba to ego někdy třeba i spolknout. Ano. To znamená, že já si myslím, že aby tahle ta republika měla šanci, tak je potřeba v některých případech takzvaně obrousit hrany, nedupat si za každou prostě cenu, trošičku to svoje ego trošičku jakoby ponížit a je to jak s manželstvím, prostě bez kompromisů prostě žádné manželství nemůže fungovat. No, ale tady je zásadní problém, pane Kettnere. Tomio opakovaně tady na tom místě, co sedíte teď vy, prohlašuje, že oni vystoupení z Evropské unie a z NATO budou prosazovat SPD vždycky. Babiš je proti tomu. Nebylo by lepší začít říkat, budeme prosazovat pouze obecné referendum. Ale to my ale říkáme. Já, když se mě na to někdo jako ptá, tak já opomně, i třeba moji kamarádi, někteří říkají, hele, jako dobrý, ale úplně to rovnou to vystoupení z Evropské unie mi úplně jakoby nesedí a já jim neustále opakuju, ale my prostě, není tak, že dostali jsme mandát voličů a můžeme si dělat všechno. Teď to pro Boha máme i názvu, svoboda a přímá demokracie, ty referenda o důležitých otázkách. Takže já to na besedách kamarádům, že to opakuju. My ale nechceme
hned teď vystoupit z Evropské unie. My chceme referendum, ať rozhodnou lidi. A my budeme respektovat rozhodnutí těch lidí. Takže v tomto směru, já si myslím, že i to ANO by si mělo tohleto jakoby uvědomit, že my nejsme ti, že jako takhle lusknutím prostě vystoupíme z Evropské unie. Na rovinu. Kdybych prohlásil, že vystoupíme takhle skutím prstu a už nás čeká jenom procházka růžovou zahradou, to vystoupení z Evropské unie by nás po určité období secakra bolelo. Stačí se podívat, protože Evropská unie je děsně mstivá milenka, jakým způsobem zatočili s Velkou Británií, jakým to lidově daleko by sežrat. Ale my musíme být natolik hrdý a sebevědomý národ, že bychom to měli jakoby zvládnout, když na to dojde. Ale a to ANO by si mělo jakoby uvědomit, že my skutečně nejsme teď lesknutím prstu vypíme z Evropské unie. Dejme šanci lidem. Ano. Stejně jako ústavě, ano. Že v České republice vládne lid prostřednictvím volených zástupců. Tak ať rozhodne lid. A jestliže jsme měli referendum o vstupu, ano. Proč bychom nemohli mít o referendum o vystoupení? Ten nebo argument, o že eventuálním zůstání anebo vystoupení. Ano. Přesně tak. Jo. A takže si myslím, že jako tady ta cesta je a jak se říká, vždycky zajíci se počítají až po honu. To znamená, že až podle výsledků ve volbách se přeci ukáže, jak silný ten náš hlas bude a jak silní budeme v kramflecích. Samozřejmě, čím slabší kramfleky, tím víc si nemůžeme lidově vyskakovat a prosazovali bychom jenom to nejzásadnější jakoby pro nás. Rozhodně bychom nikdy nepodpořili něco, co je úplně obráceně proti našemu jakoby programu, ale nějaký kompromis tam prostě se najít musí. No. Tak, vážení posluchači, máme po 8 hodině, my si dáme s panem Kettnerem přestávku a vy můžete psát na pana Kettnera dotazy SMS-kami už teď, ve 8:45 i volat na 731 720 756, to znamená, to je číslo do studia Beta, které jistě znáte. Tak ve 8:45 se budu těšit s panem Kettnerem zase na slyšenou i s vámi potom s vašimi otázkami po telefonu. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám poslance za SPD, pana Zdenka Kettnera. Dobrý večer ještě jednou, pane Kettnere. Ještě jednou. A my se podíváme na vaše dotazy, můžeme to rozvíst, můžete i volat. Na telefonní číslo ještě jednou ho zopakuji, 731 720 756. A mám tady první dotaz. Dobrý večer, pane Kettnere. Co říkáte na to, že děti mohou vypracovat domácí úkoly pomocí umělé inteligence? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. To je to, co jsem říkal, ta umělá inteligence je velice špatný pán a dobrý sluha. Bude to podstatně složitější pro ty učitele vymyslet takové úkoly, aby ta umělá inteligence těm dětem příliš moc nepomohla. Možná by to chtělo i nějakým způsobem, jsou určité nástroje, jak zjistit, jestli je to s pomocí umělé inteligence, tak možná i v tomto směru by ten stát by na to měl a ministerstvo školství nějakým způsobem připravené. Já osobně si myslím, že zkušený pedagog skutečně dokáže vymyslet ten domácí úkol tak, aby pro to dítě byl přínosem a aby mu ta umělá inteligence byla takzvaně k prdu. To znamená, že zkušený učitel se s tím, si myslím, dokáže poradit a máme celou škálu různých typů a druhů úkolů, typů úloh, takže tady se toho nebojím. Spíš se bojím, až nastoupí taková ta nová generace těch mladých učitelů, kteří budou odkojeni už tou umělou inteligencí, aby oni toho taky byli schopni. Ale musím zaklepat takzvaná v uvozovkách, doufám, že se teď některé kolegyně neurazí, taková ta stará garda učitelů, jako jsem já, si myslím, že si tím ještě dokáže poradit. My jsme se nedostali k té inkluzi, respektive jsme ji přeskočili, takže když ten dotaz tady byl na tu umělou inteligenci, setkal jste se vy ve své praxi s tím, že vám tam ta inkluze začala řádit i ve škole? A jak se na to díváte jako kantor? Inkluze je prostě rána do vazu vzdělávání. Ta nepomůže absolutně nikomu, protože inkluze je prioritně, má pomoci těm takzvaně inkludovaným dětem, ale těm nijak nepomůže.
Vůbec. A naopak ještě uškodí i tomu zbytku té třídy, protože ten učitel spoustu energie, které by jinak věnoval těm ostatním dětem, tak věnuje na spacifikování v uvozovkách a zvládnutí tohoto dítěte. Ale tomu dítěti tohle taky nepomůže, protože základem je, aby dítě dosáhlo maximum své úrovně. A jakmile je v té běžné třídě, tak ani to maximum tohohle dítěte nedosahuje ani na paty zbytku té třídy. To dítě nemá šanci zažít úspěchu. Čili místo toho, aby pomohla těmto dětem, tak jim naopak ublíží. V kolektivu srovnatelných dětí si myslím, že naopak by to dítěti prospělo. Víte, dřív ona, říkám, 25 let, dřív fungovala takzvaná integrace. To byl promyšlený systém, kde děti s poruchami učení chodili do běžných tříd, dělali se takzvané dyslektické třídy. To znamená, ty děti se s těmi s ostatními dětmi potkávali na tělocviku, na výtvarné výchově, v jídelně a tak dále, čili normálně byly začleněné, ale když potom šlo to učení, tak potřebovali specifický přístup. A to v tom širokém kolektivu prostě nemáte šanci docílit. Proto byly ty dyslektické třídy. Ale byly to děti s poruchami učení, to znamená s nepoškozeným nebo s nesníženým intelektem, které byly schopny dosáhnout nějakých konkrétních výsledků. Tady ta inkluze je prostě naprosto postavená na hlavu, protože tohleto dítě, ono se vlastně nechává umřít speciální školství, ve kterém jsou speciální pedagogové. A ono se po běžných pedagozích, po běžných učitelích chce, aby učili jako speciální pedagogové. A když mi někdo řekne, jak je v tom rozdíl učení jako učení, já se říkal, no kdyby v tom nebyl rozdíl, tak proč by se studoval speciální obor, speciální pedagogika. To je jako kdybyste po automechanikovi chtěli, když je teda ten mechanik, ať vám opraví letadlo. Mechanik jako mechanik, motor jako motor. A přesně takhle je s tím vzděláváním těch inkluzivních dětí. Bylo to nesmyslně prostě nařízené zhora. Zavede se inkluze a už se nedomýšlelo, jak my dopracujeme. Jo? To bylo rozkaz z Evropské unie. No, ale hlavně tady to je takové dítě. Paní ministryně Valachové, ne, ta byla použitá jako bílý kůň. To je dítě paní Laurenčíkové, která teď dělá vlastně zmocněnky pro lidská práva při vládě a to. Čili to je takový ten trojský kůň z těch různých neziskovek. Ta si to jakoby prosadila a paní Valachovou proto nadchla. A ta, protože neměla periodické vzdělání, byla právnička, tak se amatérsky nechala proto jakoby natchnout, protože i jinak periodická veřejnost byla ostře proti. Já vím. Jo? My jsme všichni křičeli, ale nebyli jsme vyslyšeni, že to je prostě špatně, že to je krok špatným směrem. Vemte si i ta druhá věc, čím nás jako pedagogy chlácholili. V pohodě, peněz bude plnej hrstí, budete mít asistentů, kolik budete chtít. Teď najednou se zjišťuje, ježiš, ono to stojí čím dál víc peněz, zařízneme to. Takže naopak dokonce někde na některých školách ty počty těch asistentů pedagoga budou snižovat. Ale ty děti těm pedagogům už tam prostě zůstane. A ty asistenti pedagoga, kdyby to byla promyšlená inkluze, rozumově, ze spoda, tak udělám co? Máme střední pedagogické školy. Zavedeme tam studijní obor, asistent pedagoga, který bude mít základy pedagogiky a tak dál, čili už vyjde, když se řeknu, poloviční učitel, který ví, o čem to je, a já mu nemusím vysvětlovat ani ty základy. Teď, když to funguje, udělá se nějaký kurz, zaplatí se nějaký kurz, tam je to o štěstí. Já osobně jsem měl obrovské štěstí, protože mě se vystřídali tři asistentky a byly to skvělé ženské, prostě s takovým tím zdravým selským rozumem. Naše jsme se dohodli, krásně jsme spolu fungovali, ale ne vždycky. Skutečně ten asistent je ku prospěchu té výuky. Druhá věc je taková mílka, že ten asistent pedagoga je tam pro to dítě. Ne, pro dítě je tam učitel. Ten asistent je pro toho učitele, aby tomu učiteli v té výuce pomohl. Čili ten učitel si řekne, co od toho asistenta potřebuje, aby mu pomohl s tou třídou jako takovou. Říkám, v tomhle tom směru ty moje asistentky fungovaly naprosto perfektně a skvěle, ale jinak ten systém jako takový je to nesmysl. Prostě absolutní prostě nesmysl. Zase, jsme zase u té ideologie. Nějaký ideologický nápad, bez ohledu na nějaké profesionální náhledy, na nějaký pragmatismus. Prostě také jsme chtěli, od zítřka nejdřív slunce zapadne, ráno zapadne, večer vyjde, prostě protože to tak chceme. A takhle to bylo i s tou inkluzí.
Pane Gentene, máme tady sice telefon, ale já musím otázku, kterou jsme nedostali první, na kterou se nedostal čas v první části. V současné době to vypadá tak, že se snižují peníze pro školy, takže já už jsem si přečetl v mainstreamu, že nejsou peníze na školníky, nejsou peníze na uklízečky, nejsou peníze na kuchařky a dokonce některé školy budou muset začít propouštět pedagogy, učitele, protože na ně zkrátka nebudou peníze. Je to další krok, řekl bych, k marginalizaci a ničení školství? No to stoprocentně. Já už to vymyslel. Tohle to konkrétně je nápad pana ministra Beka, nevím, jestli pochází přímo z jeho hlavy, nebo jestli mu to někdo poradil. Navočkoval. Někdo takzvaně navočkoval, každopádně vždycky, když přijde nějaký ten návrh, já na půdě sněmovny formou interpelací a tak dále, že tak řeknu, že to bude problém. Je mi řečeno, že to problém nebude z těch důvodů a asi bych se měl příjmení přejmenovat na Sibylu, protože na moje slova vždycky dojde. Protože já nevařím z vody, já mluvím na základě profesní zkušenosti, že to tak prostě je. To znamená, bylo řečeno, ne, učitelé, nic se propouštět nebude, ty úvazky, to jsou takzvaně prázdné úvazky. Ejhle, teď se nám ukazuje, že to úplně prázdné úvazky nejsou. Jo, dobře, řeklo se, že střední školy, mluvíme o takzvaném PH maxu, třeba snížení, to znamená počet, kolik hodin těm školám ten stát jakoby zaplatí a že se to jakoby sníží. Střední školy řekly, že se ani nepřiblížili k tomu vrcholu, takže jim to snížení vůbec nevadí. Základní školy, mateřské školky řekly, že tam už jim to vadí, že jim to zasáhne do té individualizace výuky a tak dále. Jo? Nebylo to bráno vůbec potaz. Dokonce na půdě školského výboru se nám podařilo, a to tam pěti koaliční poslanci mají většinu jako všude, tam se na půdě školského výboru se udělalo usnesení, kde školský výbor jako expertní poradní orgán pana ministra poslanecké sněmovny nesouhlasí se snížením PH max u základní školy. Řekli jsme si, že vzhledem k tomu, že ty odborníci ze střední školství problém nemají, odborníci by se měli poslouchat, tak problém není, ale na základních a mateřských školách je. A pan minister to naprosto ignoroval, jako kdyby žádné takové usnesení se vůbec nepřijalo a na vládě si nechal schválit to svoje původní znění. Takže my jsme se o tom dohadovali a jednali na školském výbore úplně zbytečně. Možná, kdyby jsme šli na kafe, tak by to byl smysluplně vyplněný čas. Jo? Já jsem zapomněl říct, že jste členem školského výboru. Já jsem dokonce místopředseda školského. Tak, místopředseda. Takže jdeme na další dotaz. Takže to sice není o školství, ale nevadí. Dobrý den, chtěl bych se zeptat hosta. Je možnost, pokud ve volbách pěti demolice nevyhraje, zrušit smlouvu, ale já bych mu nezvěděl telefon, abychom potom se k tomu můžu vrátit. Takže bereme si sluchátka. Dobrý večer, Pepo, prosím, můžete. Slyšíme se, dobrý večer, vážený. Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale. Slyšíme se, můžete mluvit. Zdravím pana Kellera. Kettnera. Ano, ono to, já vás zase špatně, někdo to ruší, pane Kapale, takže já chci jenom poděkovat za hezký pořád a chci říct, že to školství je celý na ruby, protože moje maminka dělala skoro 40 let školnici a měnily se nám tam školy, i ty speciální a tak dále. A musím říct, že ty děti byly prostě, buď jim šel sport, nebo byly dobrý třeba v zahradnictví, byly dobrý, vždycky se uplatnily ty děti, jo. A jestli by nebylo dobré udělat zákon, nebo prostě vymyslet zákon, že aspoň ty základní školy, jak se tam pan poslanec bavil s těma základníma školama, odevzdat, udělat speciální šatny na mobilní telefony a měly by se každý ráno odevzdávat mobilní telefony aspoň v těch základních školách, protože do školy se chodí děti učit a ne posílat SMSky. Děkuju, budu poslouchat, dobrou noc. Dobrou noc. No, přímo zákon si úplně nedokážu představit, ale každopádně ta možnost tady je. Nějaké ty pravomoce
Ona to řekla i školní inspekce. Školní řád je vlastně, se musí dodržovat. To znamená, jak si nastaví škola školní řád, není proti tomu odvolání. Pokud samozřejmě by to by byl v rozporu se zákonem, proti lidským právům, to ano. Ale nějaké interní směrnice, které jsou uvedeny ve školním řádě, není proti ním odvolání a musí se dodržovat. To škola, ve které jsem učil já, než jsem šel do poslanecké sněmovny, tak tam jsme si to do školního řádu vyloženě dali, že během výuky musí být mobilní telefony vypnuté, tak aby nerušily, ale nejenom to, že je nesmí žák mít ani u sebe, to znamená v kapse. Protože logicky oni potom šátrají pod tím stolem, pozornost, zavrní jim to v kapse. Ne, museli být prostě v tašce. A jakmile dítě prostě začalo s ním nějak jako manipulovat, je to prostě porušení školního řádu. Pak jsme dokonce i zavedli omezení, když i o přestávkách. Logicky se potom se nabízí jako, že vlastně my jako učitelé jsme byli sami proti sobě, protože dítě, které je na mobilním telefonu, tak prakticky nezlobí, prakticky o něm nevíte. Ale z profesního pohledu je to prostě špatně. Není tam žádná socializace, ty děti se nenaučí komunikovat, jo, vyměňovat si informace. Takže jsme řekli ani o přestávce. No, ale logicky si říká, ale to tím dětem musíte něco nabídnout. Takže se prostě udělalo, že jsme nakoupili učitele, co měli doma hry, které nikdo nehrál, nosili jsme tam hry a najednou ty děti zjistili, že jsou schopní se zabavit jinak než mobilním telefonem. Mně se doma válel ten vzdušný hokej, ten air hokej, tak jsem jim tam dal, ale ty puky si pohlídáte, jestli je postrácíte, už si je seženete jakoby sami. Začali tam dělat turnaje i s holkama a tak dále, čili musí se těm dětem alternativa, přesně tak. Jestli si někdo myslí, že dítě bude postupně sedět někde v koutku a nezazlobí. Rukama za zády. No, takové dítě je trošičku podezřelé, tam asi nebude úplně všechno v pořádku. Dítě je spíš živé, že jo, zvídavé a podobně. To znamená, že zákon není potřeba, pokud je uvědomělý ředitel a má podporu toho pedagogického sboru, je možné to řešit školním řádem. Pak jsou samozřejmě zase školy, kde ředit, není to tak dávno, nevím, kde jsem to slyšel, že je to omezování těch práv těch dětí, když se jim jako zakáží ty telefony. Takže je to případ od případu. Každá škola má mít ze zákona školní radu, kde jsou i zástupci rodičů. To znamená, že samozřejmě i ty rodiče přes tu školní radu mohou tlačit. Jinde zase jsme u toho. Pak jsou rodiče, kteří skutečně mi vytknou, co je mi do toho, že jeho dítě je neustále na mobilním telefonu. Já si myslím, že naopak teda z každý normální rodič by byl rád, když to dítě se od toho mobilu odtrhává. Je spoustu případů, kdy rodiče jsou nešťastní, že to dítě je vyloženě závislé a pak mu horko těžko schání dětského psychologa, kteří nejsou prostě v dostatečné míře. Takže ještě jednou zopakuju, jde to vyřešit z pohledu vedení školy, jde to vyřešit školním řádem. Jenom malý přípodotek. Já mám 7letého už pravnoučka. A ten je velice nadaný, on se ve 4 letech ani mu nebyly 4 roky a naučil se číst, byl po mně, já jsem taky ve 4 letech čet knížky. Ale tím pádem ve škole měl problém. Teď už se to trošičku spravilo. Nicméně on si smí s tím tabletem nebo s mobilem hrát odpoledne doma jenom hodinu. Tomu tatínek nařídil, on si stěžuje, že jenom hodinu a jinak musí běhat venku s kamarády nebo dělat nějakou jinou aktivitu, ale nesmí u toho tabletu nebo počítače nebo telefonu víc jak hodinu denně. A tam je to o zodpovědnosti těch rodičů, protože to je samozřejmě práce navíc pro ty rodiče. Že to, jak jsem říkal, jenom musí mu vymyslet tu alternativu. To málo, který rodič jako dokáže, nebo přijde unavený z práce, je to prostě oběť, ale co si budeme povídat, mít dítě, to je na doživotí, to není nějaký domácí tak mazlíček. To tam prostě to mají jednodušší, protože on, Jiřík, zase na druhou stranu rád montuje a jeho táta opravuje auta, takže on mu tam chodí pomáhat. No, to je naprosto skvělý. Úplně skvělý právě. Takže teďka bude mít narozeniny, musím tam se domluvit a musím tam jet. Úžasný kluk. Tak jdeme na další SMS-ku. To jsme měli, to je druhá, tadyhle. Dobrý večer, pánové, Kapale a Kettnere.
chtěl bych poděkovat hnutí SPD za nekonečnou řadu skutečných osobností, které jim mohou jen tiše závidět. Pan Kettner je další v řadě a navíc si tu dal, tu práci a navštívil Svobodné rádio osobně. Chtěl bych se ho zeptat, co říká na prasárnu Pepy 107, který horuje za přijetí Evropské unie, eura. Děkuji za odpověď a pořad. Přeji vám všechno nejlepší a držím SPD do EU. Vole palce. Bohdan ze Slezska. Co říkám? Na Petra Pavla. Pepa. No na Pepu, tak je to člověk, který byl zvyklý poslouchat rozkazy. To znamená, že on se dostal díky nějakým svým pánům, to znamená, kteří ho tam ho financovali, kteří ho tam dostali, a on samozřejmě musí plnit jejich zadání. Mě by jako zajímalo, kdyby to bylo bez poradců, kdyby to bylo bez nápovědy a byl proti němu například náš kolega Hrnčíř, ekonom z SPD, jestli by byl schopný teda to horování pro to euro i nějakým způsobem argumentačně obhájit, proč je to tak skvělé a úžasné. Já jsem měl na fakultě státnice jenom ze základu ekonomie, mikro a makro, to znamená rozhodně nejsem kovaný ekonom, moje manželka ano, ta má vysokou školu ekonomickou, takže ta tomu rozumí podstatně víc než já, ale i ty základy, které jsem měl, tak mi říkají, že pokud se zbavíme své vlastní měny, tak my ty otěže té ekonomiky předáváme do úplně cizích rukou. My na to rezignujeme. A ono to tak trošku zapadá do toho, co například prosazují i ty Piráti, zrušíme právo veta. My se dobrovolně jako stavíme do role nějakých otroků. Je to, jako kdybychom se báli si sami sobě vládnout, že někdo jiný to udělá prostě lépe. A přechod na euro je opravdu nesmysl. Na základě základních ekonomických vědomostí z makro- a mikroekonomie prostě tam převládají ty negativa. Samozřejmě už mainstream začal za to taky horovat, protože Petr Pavel to tak řekl, tak jsem, nevím, kdy to bylo, jestli dneska nebo včera, to byla spousta pořadů, jak vlastně je to potřebný pro podnikatele, jak jim to strašně stěžuje práci a že kdyby bylo v eurech, tak by prostě ekonomika začala prostě zrůst. Zase je to prostě prostá ideologie, je jenom prostě nějaké stavění vzdušných zámků. To znamená, každý opravdu rozumný ekonom vám řekne, pokud se zbavíme vlastní měny, zbavujeme se zodpovědnosti za vývoj vlastního hospodářství, vlastní ekonomiky, předáme ty otěže někomu, kde si někde do rukou a dobrovolně se toho vzdáme. Takže i člověk, který ekonomii nerozumí, musí být jasné, že je to prostě špatně. Tady jsem hledal SMS-ku, která se mi ztratila, ale já si ji pamatuju. Já jsem si asi omylem vymazal, ale teďka se omlouvám pisateli, že si nepamatuju jméno. Ale ptal se vás, pane Kettnere, kdyby SPD získala ve volbách příští rok dostatek hlasů a byla ve vládě, zdali by jste usilovali o zrušení smlouvy se Spojenými státy na dodání F-35, které nás budou stát strašně moc peněz. Každopádně. Na rovinu si musíme říct, že by to bolelo, ale rozhodně méně, než kdyby jsme to nechali jako pokračovat, protože jsou tam samozřejmě nějaké sankce, prostě něco už bude zaplaceno, to už se nám jako nikdy nevrátí. Ale rozhodně se vyplatí od té smlouvy odstoupit. Já, protože letectví je můj celoživotní koníček, tak lidem, kteří tomu úplně nerozumí, máme určitá letadla s určitou specifikací, s určitým určením. F-35 je letoun z kategorie stealth, neviditelný. Ta neviditelnost se mi vyplatí pouze, když chci proniknout na území nepřítele pod ochranou protivzdušné obrany,
tak aby se nepozorovaně dostal k cíli. Čili v tomto směru je to stroj pro útok. Ano, na útočný letoun. Je to útočný letoun. Ano. My neustále mluvíme o tom, že NATO je obranný pakt a celkem logicky s tím naprosto souhlasím, musíme být schopni si ubránit svůj vlastní vzdušný prostor. Samozřejmě na to jsme příliš malinkatý, aby jsme se ubránili úplně sami, vzhledem k tomu, v jakém stavu je naše armáda. Ale musíme být schopni ten vzdušný prostor uhlídat třeba se svými nejbližšími sousedy. Takže k čemu je nám k obraně našeho vzdušného prostoru útočný letoun, pokud skutečně nechceme na někoho zaútočit na jeho území. Za další, k té obraně potřebujete obratné stroje. F-35 nemá přebytek výkonu, není obratná. Je to stroj, je to vlastně jakoby takový počítač, super výkonný počítač se super perfektně naváděnýma dalestřelama, že on střílí za obzor takzvaně, kam ty běžné letadla nevidí, tak on vidí. Jenže neexistuje 100% účinná raketa, máte nějaké protiopatření. To znamená, Američané sami, kteří ty F-35 testují, mají cvičení vševojskové jako letectvo, říká se tomu, jmenuje se to Red Flag, kde simulují napadení samozřejmě stroje podobné těm ruským a podobně. A přišli na to, že oni tu F-35 nemohou nechat samotnou, protože jakmile se nepřítel dostane k ním na tělo, oni nemají přebytek výkonu a nejsou dostatečně manévrovatelné, aby ten souboj vyhráli. Takže ke každé té F-35 jsou přidělené furty takzvaně zastaralé F-16 a F-15, které tu F-35 hlídají a ta F-35 jim na oplátku předává ty inteligentní informace spoza horizontu, kam ty ostatní letadla nedolínou. Je to taková jakoby symbioza. A my si hrajeme na něco, co nejsme. My nejsme ekonomicky tak silný stát, aby jsme si ty F-35 prostě mohli dovolit. Je to jako kdyby tatínek od rodiny měl našetříno na oktávku kombíka, tak, aby mohl jít na nákupy, rozvíct děti po kroužcích a tak dále a mohl jít na dovolenou. A tatínek cestou jde kolem prodejny Ferrari a koupí dvoumístné Ferrari, kde nejenom, že padnou ty úspory na tu oktávku, ale ještě se zadluží tu rodinu. Ale s tím Ferrari nemáte kufr, abyste s tím mohl jít na nákupy, děti nemáte kam naložit, abyste jim rozvez to, čili vy se tím jenom vytahujete. No. A proto, my máme nějaké ty gripeny, na udržení vzdušné převahy je to jak dělané. Švédové ve spoustě ohledů, i co se týká počtu obyvatel a podobně, jsou nám velice podobní. Je to stroj, který je malý, obratný, ekonomičtější, co se týká na provoz. Je stavěný na to, že nepotřebujete spoustu profesionálních přípravků a na znovu přezbrojení a podobně. Oni jsou skutečně ty gripeny postavené tak, že přistanou někde na dálnici a tam prostě chlap jenom lidskou silu ze země bez nějakých přípravků to prostě vyzbrojí a tak dál a on zase může vzlítnout do boje. Proč jsme nepokračovali s těma v tomhle tom směru? Taky nevím. Jo? Prostě my jsme to úplně odřízli ideologicky. My chceme prostě F-35 se sovětským, teď už ne, se Spojenými státy na věčné časy. A nikdy to jsem řekl schválně, než bych se spletl, ale prostě my to tak jako tak souzní. Takže prostě my koupíme něco, aby jsme si jako takzvaně zavděčili, ale nemá to žádnou relevanci. Logicky. Když se kouknete, kdy nám je možná dodají, až to bude zaplaceno. A do té doby budeme lítat s čím. Takže logicky potřebujeme ty gripeny. Samozřejmě, Švédové jsou neskutečně naštvaný, protože jsme je absolutně ignorovali. Ano. Vzhledem k tomu, jak oni nám vycházeli. Takže prostě teď ten pronájem, to bude darda, protože oni nemají sebemenší důvod nám vycházet vstříc. Ano. Čili to jsme zase u té nekompetentnosti těch daných ministrů a té současné pětikoalice, kdy jsou to ideologové a ne odborníci. Navíc, a to se tady nehovoří, nás bude stát neskutečných víc jak 100 miliard. Další podružné v okrese se nemluví. Stavby, musí se prodlužovat přistávací plochy, musí se naprosto obměnit servisní systém. Budou tady Američani bydlet, budou se jim postavit baráky, protože my to nemůžeme popravovat. Dokonce jsem slyšel, že nás ty gripeny, ty 35-ky budou stát okolo 300 miliard korun. To si myslím, že ještě hodně podhodnocený údaj. Když se vezme všechno to okolo, takový ty nenápadné více náklady, v pozadí, tak si myslím, že to bude mnohem vyšší částka. Když se kouknete, jak dopadly veškeré nákupy v rámci armády, a nejenom v rámci armády, tak vždycky tam je
30-40% navýšení. Nárůst. Ale to i v rámci Spojených států amerických. Když se kouknete, jaká je počáteční plánovaná cena a jaká je výsledná, tak i tam oni s tím mají obrovské problémy. Máme tady další telefonát, takže já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Haló? Slyšíme se, dobrý večer. Je špatně slyšet hrozně, nějak to tam křuští. No, my vás slyšíme dobře. Můžete povídat? Neslyším vůbec, já zkusím zavolat znovu. Dobře. Oni tam mají asi špatný signál, protože my slyšíme naprosto dobře. Tak já vemu SMS-ku. Dobrý večer, já si pamatuju první třídu počítání do 100 a úkoly. Pěkné vysílání, proč učí praktické školy, píše Eva Ústí nad Labem. A to je další problém, že se ruší ty učňáky, takže my tady v podstatě nebudeme mít, až umřou ty starý řemesníci, tak my tady nebudeme mít, kdo by udržoval ty domy a byty v provozním stavu. No, co se týká těch praktických škol, myslím si, že posluchač asi myslíš spíš ty takzvané zvláštní školy. Teď jsou to potom, teď se jim říká ty speciální školy, co se týká toho základního školství, pak na to samozřejmě navazující učňáky. Takže já to vezmu jakoby obojí. Vemte si, že speciální školy měly svoje opodstatní, měly svoji historii a měly výsledky. Hrdě můžu říct, že si myslím, že spousta západních států na ten systém záviděl, protože díky němu jsme měli 100% gramotnost u vzdělatelných jedinců. Pak najednou přišel ideologicky, najednou přišla nějaká neziskovka, přišli nějaký právníci, vytvořili umělý problém o jakési diskriminaci pár jedinců romských žáků. Udělala se z toho obrovská kauza a náš stát si řekl asi trošku lidsky jako naděl do gatí a místo toho, aby to prostě zdůvodnil a tak dále, že to tak skutečně jako není, že to má opodstatnění, tak prostě, aby měli takzvaně klid, tak prostě na to kývli. To znamená, ta inkluze, to je vlastně snaha přejít z toho speciálního školství. A oni nemůžou říct, jako my ty speciální školy zrušíme. Oni ten systém udělali tak, že vlastně nechají ty speciální školy vyhladovět. Protože tam bude čím dál méně dětí, tím pádem dostanou čím dál méně peněz, za chvilku se tam nevyplatí jakoby učit a ty školy postupně jakoby zaniknou, což bude obrovská škoda. Už zase vidím, jak za pár volebních období s velkou slávou to zase objevíme, že by to se chtělo zavádět. Jako teď s velkou slávou jsem se dozvěděl, že by se měly dělat speciální třídy na běžných základních školách, jako kdyby jsme to tady už dříve neměli. No a je to vlastně takový ten vzdělávací jakoby socialismus, řídíme se podle nejslabšího jako článku. To zodpovídá s tím, že v první třídě dostat, teď už jenom do 10. Proč? Aby se ten nejslabší článek, to dítě, které má problémy, aby se necítilo nějakým způsobem diskriminované, aby mu bylo ublíženo, tak my, a kde je potom ale nějaká práce, pořád mluvíme o tom, že nepracujeme s nadanými dětmi. Tenhle ten systém je nastavený přímo vyloženě proti nadaným žákům. Ten systém je k tomu těmto dětem nepřátelský vyloženě. No a co se týká těch učilišť, jdeme do ten vyšší stupeň. Před rokem 89 se neustále mluvilo o tom, že prostě dělnická třída hybatel dějin, to jediný má jakoby smysl. A vlastně slovo intelektuál se říkal skoro až jakoby pohrdlivě. Používal se pracující intelektuál, intelektuální pracující. Po revoluci jsem si naivně myslel, že se to nějak jako vykompenzuje, ale my jsme se, ten odezdi ke zdismus je pro nás všechny bohužel trošku typický, tak najednou se to otočilo, že pouze jenom ten vysokoškolák a ten, kdo má na sobě kravatu a je nějaký manažer, tak ten má jedinou skutečnou hodnotu a ten špinavý dělník v těch špinavých montérkách je vlastně něco podřadného a tak dále. Také bohužel si myslím, že ta společnost je jakoby nastavena. A vždycky já ve škole, když přišli deváťáci, tak já měl takový rituálek, že vždycky jsem se dětí zeptal, měli jsme 3 devítky, tak průměrně, čili bylo to nějakých 70-75 dětí. A vždycky jsem jich zeptal, kdo z nich půjde na učiliště, kdo z nich půjde na učňák. A vždycky z těchto množství dětí se přihlásili 2, 1, 2, maximálně 3. Ano. Ale tam přitom ty děti jsem učil, já jsem věděl, že na ty střední školy ty nemají, jako, že ty děti jsou šikovní, že by šťastný byli někdy jindy. Tam si někdy myslím, že to je možná tlak těch rodičů, právě na základě té společenské jako poptávky. No a já jsem tím dětem právě říkal, jo, takže vy chcete kancelář, že jo, přijdete.
a kafíčko na Facebooku a to, no, říká, fajn. Ale když jdete do té kanceláře, zmáčknete tlačítko, chcete, aby se vám rozsvítilo světlo, zmáčknete počítač, chcete, aby si naběhl, otočíte si kohoutkem do té konvice, ale chcete, aby vám tekla voda, že jo, a pak si sám do té ledničky a vyndat si to maso, co jste si koupili v tom krámě. Kde si myslíte, že se tohleto všechno bere, že to takhle vykouzla Arabela? Ne. To jsou ty šikovní lidi, kteří si živí rukama. A lidi, kteří se na ně koukají skrz prsty. Tak si dětem jsem vždycky dělal takový příměr. Prosím vás, to je úplně stejný. Když to řeknu, ten intelektuál se kouká skrz prsty na dělníky, dělníci se koukají skrz prsty na ten management intelektuály, to je jako kdyby se v těle srdce hádalo s plícema, kdo z nich je pro ten život důležitější. Tak zkuste vysadit jeden ten orgán, tak ten druhý si ani neškrtne, prostě končí jako celek. A úplně stejný je to samozřejmě v tom podnikání, v této sféře. A to je otázka na Nobelovku, jak v té společnosti zasít tu rovnováhu, aby si lidi tohleto uvědomili. Že prostě ten dělník potřebuje ten management, který mu zajistí materiál, zajistí, co má vyrábět, vymyslí, co mu vyrábět, zajistí odbyt. A když si ten management uvědomí, že sice hezký, že vymyslí něco úplně úžasného, ale když tam nebude mít ty šikovní lidi, kteří to uvedou v život, to, co on vymyslí, tak je mu to taky k ničemu. Přesně, a říkám, ale to je na Nobelovku vymyslet, jak to do té společnosti vecpat. Ano, je to tak. Jinak já jsem zažil po roce 2002-2003, tak jsem chodíval, dost často jsem dělal reportáže z té speciální školy. Byli tam kantoři, byli tam mezi nimi moje známí, který měli speciální tu školení a speciální pedagogiku. A proč to říkám? Tam byl kluk, který chodil do normální první, druhé třídy, byl nešťastný, protože mu to nešlo, byl přesazený do této školy a on najednou byl první. Dopadlo to tak, že on vyšel tu zvláštní školu, tedy, když se tak říkalo, vyučil se truhlářem nábytku, dneska si vydělává šílený peníze, jako mladý kuk je šikovnej, protože vyrábí zakázkový nábytek a dokonce vyráběl nábytek historický, repliky historického nábytku pro nějaký muzeum. A vedle toho lidi, kteří šli na obchodní akademie, tak dneska někde šoupají za pár halířů a tenhle ten kluk si vydělává hrozný peníze a předtím oni ho s ním pohrdali. Proto já si vážím všech lidí, kteří umí něco, co ti ostatní neumí. I lidskou ruční práci. Přesně tak, naprosto souhlasím. Každý nemůže umět všechno. Prostě každý má vlohy nadání pro něco jiného a trošičku mi to připomíná, oni to teď říkají, že to je komunistická agitace, císařův pekař, pekařův císař, že jo, ale je tam spoustu lidských mouder, když si odmyslíme ten, jak oni říkají, komunistický, tu komunistickou ideologii, tak je tam spousta pěkných myšlenek. A teď se mě připomněl, já to tam dám na konci pana Wericha, ten dělá to a ten zas tohle, protože to je pravda. Yeah. Když jsem o tom hovořil. Tak jdeme dál. Dobrý večer, šéfe a vážený pane kolego. Dnes nestíhám a poslechnu si pořad až ze záznamu. Rád bych vzpomenul, jak jste poslance Bendu v TV debatě upozornil, že porušuje školský zákon, když se k tomu sám přiznal, že u studentů ve škole měl pozitivní ohlas. Pak jste při jedné debatě s občany, kterou jste absolvoval s Foldinou, tam jste vyprávěl, jak na vás kdo si útočil, že plácáte debility a vy jste odpověděl, který fyzikální zákon je debilní. No to je to, co jsme o tom hovořili. A na závěr, jaký máte názor na inženýra Blahinku a jeho lokální restart? Důkazem, že funguje, je družstvo Slušovice, kde dělal náměstka panu Čubovi. Naproti globálnímu restartu Švába, který počítá s výrazným snížením počtu obyvatel, zejména těch neproduktivních. Zdraví Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Tak děkuji, asi nějaký fanoušek. Ne, to je člen SPD. Člen SPD přímo, jo, pardon, tak jsem to přeslechl. Ano, jo. Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Tak jsem rád, že mi takhle sleduje, co se týká závěru té otázky.
Přiznám se, že to je naprosto a naprosto můj obor. Tam bych si hrál na pana premiéra Fialu, musel bych začít používat prázdné fráze, říct toho strašně moc a vlastně neříct vůbec nic a tvářit se u toho, že jsem vlastně strašně inteligentní a že tomu rozumím. Té otázce já nejsem schopen relevantně a na úrovni odpovědět. To prostě to je mimo můj záběr, to se jakoby přiznám. Akorát, když teda využiju, že zmínil pana Bendu, no vlastně tam se neděje vůbec nic, že jo. Pětikoalice si vesele chodí do škol, dokonce je gymnázium, teď přesně nevím, kde přesně to gymnázium, ale už se tam vystřídali úplně všichni, paní Pekarová, prezident Pavel, normálně během výuky, což je jasné porušení školního zákona. Já proti tomu bojuji. A je opravdu legrační, když například jsem si pozval exkurzi k nám do sněmovny. Jako poslanec já můžu samozřejmě tam provádět exkurzi, oni se mohou zeptat, zavedu je do míst, kam ty běžné exkurze nesmí, jako z pozice poslance a podobně, samozřejmě pojďme na dotazy, oni se se mnou vyfotí. A jednou šla škola takhle na tu exkurzi, ode mě z Teplicka, a nějaký zastupitel z města, odkud je tady tato škola, tak zjistil, že na škole měli fotografii se mnou a s panem Tomiem, že prostě v té škole. A najednou začal mluvit jako já, že co to jako má být, že škola má být apolitická. Tak by mě zajímalo, proč to neřekne panu Bendovi. A je tady jeden obrovský rozdíl. No, na té pětikoalice chodí normálně během výuky a chodí normálně do školy. Tato exkurze je ve volném čase jako prostě mimo školu. Rodiče jsou informováni, mohou se rozhodnout, že tam to dítě nepošlou bez jakýchkoliv postihů a podobně. Čili to je secakra velký rozdíl. Měli jsme třeba právě s kolegou Foldinou, jsme měli jednou i takhle dům dětí a mládeže v Ústí nad Labem, a protože sehnat prostor je docela obtížné, třeba i větší, a v tom domově dětí a mládeže je přednáškový sál, který si člověk může pronajmout. A my v odpoledních hodinách, bez dětí a podobně, jde si tam pouze ten, kdo skutečně chce, tak jsme si zaplatili pronájem těchto prostor. Piráti z toho udělali, jako jak jsem úplně hroznej úplně zesměšňovali můj výrok, co se týká školství, jakože já chci to školství zlikvidovat a podobně. A jsem si říkal, takže jejich soukmenovci, například od Pirátů, jedna jejich kolegyně má normálně přednášky na vysoké škole, přímo kde ten obsah Pirátská strana je přímo v názvu, společnost, kam se vyvíjí demokracie v podání Pirátské strany. Jo. Takže je to takový to zloděj, křičí chyťte zloděje, přitom já mám svědomí čistý, já nikam do výuky nelezu, dětem nevymývám mozečky, pokud je nějaká taková přednáška, tak je to vždycky na dobrovolnosti těch dětí, jestli mě chtějí poslouchat, nebo jestli mě chtějí poslat do háje. Jo, ale tady prostě pětikoalice z mého pohledu prostě porušuje zákon. Interpeloval jsem pana ministra, ten říkal, že si myslí, že to je v pořádku. Že se mám zeptat pana vrchního školního inspektora, ten mi odpověděl, že to dokonce vyžadováno, protože v RVP, těch rámcových vzdělávacích programech, se říká, že se má vycházet z reálného současného života, takže je v pohodě a v pořádku, že ty politici tam chodí, že to... Ale že musí být vyváženost. Já si nedokážu představit, že by nějaký ředitel pozval mě jako člena SPD, protože jsem pro ně ten dezolát extrémista a já nevím, co všechno. Takže kde je ta vyváženost? A za další, kdo ji bude kontrolovat, tu vyváženost? Jaké budou sankce? To nikde není prostě zohledněno. Takže tam byly tyhle ty plané řeči, které nemají vůbec žádné opodstatnění v zákoně, v nějakých vyhláškách, nic. A pak na závěr dodali, no ale vlastně za to, co se děje ve škole, může se to nakonec, ty rodiče se mohou ozvat, mohou si jako stěžovat a vlastně za to ale potom ponese zodpovědnost ten ředitel. Takže ve výsledku to takhle oklikou hodili na toho ředitele. Na rovinu, ředitel má spoustu jiných problémů až nad hlavu, než sledovat, který učitel na jaký předmět si tam pozve koho, jako to už by prostě se z toho zbláznil, ale každopádně to asi po těch ředitelích chtějí, aby se zbláznili. A vyloženě tu zodpovědnost, pokud se najde někdo, kdo proti tomu bude protestovat, tak prostě toho ředitele asi s nejší pravděpodobností hodí přes palubu. Jenom jsem chtěl říct, že Piráti jsou celoevropská strana a nikde
se nedostali k moci právě pro to, co hlásají, jenom v tom našem zatuchlém českém rybníčku ta strana má velký úspěch relativně. A teď si ale dovolíme souhlasit, kdybychom byli skutečně tak konzervativní a zatuchlí, tak by se do té vlády životě nedostali. Takže si myslím, že ta naše kozlinka, už určitá část obyvatel začíná být velice, velice liberální a progresivistická. No ano, já jsem myslel, že jsme zatuchli liberalismem. Jo, takhle, tak to potom jo. Jako liberalismem. Už začínáme protože být prosáklí. Ono to, ten liberalismus se v 90. letech začal rozvíjet, začal prosazovat a neměl moc na ružích ustláno. Protože ty lidi ještě měli rozum. Jenže od 90. let se vyměnila generace. Ti, kteří uměli analyticky myslet, ty staří, ti odcházejí. Ti mladí analyticky je nikdo nenaučil myslet. Nikdo jim neudělal, aby si udělali čáru pro, proti, ano, ne. Oni to berou jenom jako kliše. Proto jsem říkal, že Češi jsou, český rybníček je liberálně zatuchlý, proto Piráti mají takový vliv zatím. Nikde jinde v Evropě nemají. Jdeme dál, ještě máme jednu otázku čas. Tak Tomáši z Vysočiny jsme už měli, takovému někoho jiného. Je špatně slyšet telefon, takže vemu SMS-ku. Dobrý den, zeptám se na jednu věc. Myslíte si, že se ve školách dostatečně vede k vlastenectví? Ptá se Pepa z Ostravy. Krásná otázka, pane Kettnere, na závěr našeho pořadu. Tak, současných těch, když to řeknu, postaru osnova, ano. Samozřejmě ta naše historie se probírá. A já to vezmu trošku oklikou. Ať můžeme mít, jaké chceme reformy, základ bude vždycky postavený na osobnosti toho učitele. Jaké má morální kvality, jaké jsou osobní postoje, jaký je jakoby profesionál. Když budeme mít profesionála učitele, tak budeme mít sebehloupější reformu, tenhle ten profesionální učitel to jakoby zachrání. To znamená, určitě se nejdou učitele, kteří k tomu vlastenectví vedou. Ten základ v těch rámcových vzdělávacích programech tam je dosud. Pokud se ale udělá ta revize, tak se obávám, že na tom, že to vlastenectví bude zadupáváno. Když vlastně potom to bylo podáno tak, že není důležité, aby děti dokázali vyjmenovat Přemyslovce, ale právě, že důležité je ta LGBTQ plus komunita, tak co jsou Přemyslovci? Teď to je vlastně počátek království, počátek té naší české státnosti v té nejryzejší podobě. Takže já se obávám, že zatím ano, máme tu starší generaci těch učitelů, jedeme vlastně, když to řeknu v uvozovkách, ještě po staru, pokud se to ale obmění, pokud se zavedou tyhle ty nesmyslné, úplně fantasmagorické změny do výuky toho dějepisu, tak si myslím, že to je cílené vytvoření té euroovce, zadupání těch národních států. A do budoucna já se bojím té výchovy k tomu vlastenectví. Ano. Bude tam těžší chvak euroobčanovi je několik. Přesně tak, bohužel. Tak, vážení přátelé, s panem poslancem Kettnerem se velice příjemně povídalo. Budu tady dnes poprvé, ale určitě ne naposledy. A uteklo to jako voda. Máme po 9. hodině, musíme jako ukončit, takže díky, že jste přijel, protože vždycky je to lepší takhle tete, jak říkají Francouzi. Já jsem konzervativec, já mám taky radši z očí do očí, než po telefonu pomocí techniky. Takže díky za to. No a děkuju, že jste tady osvětlil o tom školství spoustu lidem ty věci a budu vám držet, a nejenom já, myslím si, že i naši posluchači palce a štěze z pěsti, aby se vám aspoň něco podařilo pro to školství v té sněmovně udělat. Tak já děkuji za pozvání, děkuji za přání, děkuji všem, kteří mě vydrželi poslouchat a doufám, že si aspoň něco z toho vzali a taky pevně věřím, že se nevidíme naposled a přeju pěkný večer. Dobrý večer, dobrou noc a jenom malé upozornění, protože se tady vůbec nehovořilo o pražském povstání, který začalo včera, teda historicky, a o osvobození republiky, tak o tom všem si budu povídat s historikem panem Josefem Skálou zítra od 19 hodin. Takže kdo chcete, poslouchejte. Dobrou noc.